co si tak večer zajít na skleničku. Pobavit se s partou, zapařit. Schodit ze sebe problémy, probrat, co je nového, trochu se uvolnit. Malinko ztratit zábrany. Až sem to bylo v pořádku. Jenže mezi těmi, co ztrácejí zábrany, je i řidič auta, se kterým tahle parta pojede domů. Alkohol v lidském mozku zvyšuje sebevědomí. Člověk začne podceňovat nebezpečí. Někdo se v opilosti směje, někdo se hádá. Ale opilý řidič se stává zabijákem. Riskujete život, když přisednete k takovému řidiči. Skoro každá desátá smrtelná nehoda se stane pod vlivem alkoholu.